Tak krásný večer, vážení přátelé a sledující. Vyrazil jsem na židovský hřbitov, který je druhý nejstarší v České republice, kde jsem byl. A ten je z roku 1777. Tam se jedu podívat, jaká je tam paranormální aktivita a zdali se se mnou někdo z nich bude bavit. Dojmy z toho židovského hřbitova, kde jsme byli s celou partou, můžu říct, že ze začátku se s náma moc bavit nechtěli, ale byly tam i chvíle, kdy mě z toho mrazilo. Obzvlášť, když nám odpověděl, že je Satan. Až si poslechnu a projedu všechny záznamy, který jsem natočil, tak pustím další část. A můžeš do ní zaklopat, aby jsme viděli, že jsi s námi. Zaklepej nám na ní, prosím, zablikej. Mladá. Ano. Ano, jsem mladá. Je mladá. Děkuji. Cvrček. Zablikáš, prosím. Zablikej nám. A nic. Se přesunem. Snažíme se být co nejpokornější, aby jsme vás neurazili. Někdo, kdo chce komunikovat. Ještě aspoň na chvíli, než odejdeme. Je všichni odsud, dneska odejdeme. Chceš, aby už jsme šli pryč? Co je to? Co je co? To je taková krabička. Jestli myslíš tohle, tak na ní můžeš zablikat. Stačí na ní zaťukat. Nebo k ní jenom přijít. Zablikáš nám, prosím? Aspoň trochu. Satan. Satan? Ty jsi Satan? Fakt jsi mi udělal špatně od žaludku. Ty jsi Satan? Proč je tady? To nevíme. Jak se cítíš? Špatně. Zvláštně. Jsem nervózní. Chceš nám ublížit? Rovnou ti říkám, že jestli nám chceš ublížit, tak ti to zakazuju. Zakazuju ti jakýmkoliv způsobem na nás šahat, brát si z nás energii, cokoliv nám dělat. Jestli s náma chceš komunikovat, s náma komunikuj. Jakou máš silu tady na tom přístroji? Takhle zaťukej. To se nám nikdy nestalo, aby nám to řeklo, že to je Satan. Jestli jsi Satan, můžeš to zopakovat? Ještě pár slov. Prosím. Zabit. Ty jsi... Uvízl jsem.
Teď se k nám přihlásil Satan. Mouváme se, pojďme tady. Mouváme se. Tam vzadu už jsme byli, on to říká pěkně hezký. Tady nám řekl, že to je Satan. No. Tam, tohle vzadu, viď? No, těch mojich pomníků, ty krásu. Tak nám to řekl, že ona neodejde. A že jsem mladá. Jsi mladá. Já vím. Mladá, krásná. Perspektivní. Krásně. Takže teďka nás vystřídá. Světlo. Světlo. Ano, ano, svítíme. Chcete... Jsi otravný. Jsi otravný. Už nás otravný. Tak jdeme na druhou stranu. Tak jdeme dál. Tak jdeme k těm novým. Proč nemůžeš mluvit? Proč nemůžeš mluvit? Zas ti to někdo zakazuje? Zakazuje ti to někdo? Důvěřuj mi trošku a komunikuj s náma více, prosím. Ale zablikej nám tady na krabičku a my půjdeme. Pojď, zablikej. Žehnat. Tak já... Podkroví. To už máš kraviny, mi přijde. To už říká kraviny. Tak to tady balíme a jdem dolů. Mějte pěkný zbytek dne, pa pa.